Jsem viděl rozhovor s nějakým člověkem, co snad stál za tím prvotním udáním, a ten psal o Čapím hnízdu teď aktuálně o tom, že to je soukromá rezidence Andreje Babiše. S takovým člověkem už nějaký racionální debatu, já nevím, jak bych ji vedl. Každý se tam může podívat, každý vidí, jak to tam vypadá, jak to tam funguje, a on stejně bude říkat, že to je soukromá rezidence. To už je emoce, to už je nějaká částečná slepota, hluchota. Takže není to, podle vás to není soukromá rezidence? S některými lidmi, někteří lidi jsou přesvědčení a pro některé lidi je to satisfakce, a my jsme to říkali. Andrej Babiš nic neudělal a teď se to jenom prokázalo. Ale ti v té pozici byli už předtím. A pak tam máme skupinu, která nám teďka všude komentuje, že je všude hořká pachuť a nelíbí se jim postup státního zástupce. Tak je to tak, vy jste to sám zmínil. Co byste řekl člověku, který by řekl, když si vypůjčím nějakou frázi z debatních fór na sociálních sítích, je to divné, nastoupila tam paní Benešová a zařídila to. Tak když si dovolím tuhle zkratku, tak protože úkolem politiku je debatovat s kýmkoliv, co byste mu na to řekl? No vy jste to řekl. A to je taková mega zkratka, že už i tahle je přehnaná a to už se tak možná hodí někde opravdu do internetové debaty. Tohle naštěstí nepoužívají už ani opoziční politici. Absolutně je tady nezájem o celý ten průběh, nezájem o tom, jak se Andrej Babiš obhájil, jaké argumenty předkládala obhajoba a jakým způsobem se očistil. A v podstatě ten vývoj dal za pravdu obhajobě. Zatím. Jiří Přibáň pro DVTV, právník Jiří Přibáň, říká, nejsme na konci, odůvodnění osvobození Andreje Babiše je nedostačující. Důvody musí uspokojit právní logiku i selský rozum. Zůstaňme u toho selského rozumu. Dává vám to smysl, to odůvodnění? Tolik to, co z něj v tuto chvíli víme. Byť vím, že jste říkal, že to má 90 stran, ještě neznáme ten obsah. Selský rozum. Tak řekněme si, tak můžeme si udělat hlavní téma dnešního rozhovoru tu zkratku. A tohle je taky teda. Zkrátka, pan Přibáň četl těch 90 stran. Já si to nemyslím. Pan Přibáň četl možná tiskovou zprávu státního zastupitelství. A tam je i věta, které si cením z hlediska toho zdravého selského rozumu, kdy pan městský státní zastupitel to, a není to běžné u těchto typů dokumentů, píše, musel jsem si položit otázku, můžu za této důkazní situace, a jestliže je výklad právní takový, celý ten spis vzít a dát před soud, a musel jsem si poctivě odpovědět, že ne. To je ten hlavní vzkaz, který je z vyjádření státního zastupitelství. Že zatímco se tady zaměnilo malý podnikatel, ale správně termín je malý podnik. Dobře. Víc bych toho možná už nechal. Ne, ale řekněte, tak protože zmínil jsem Jiřího Přibáně, ještě zmíním předsedu nejvyššího soudu Pavla Šámala, který v Českém rozhlase komentuje také ten fakt, jak často se stává, že státní zástupce změní postoj u 180 stupňů. Říká, běžně to určitě není. Z toho, co je mi známo, jsou to situace v řádech procent. Co vůbec říkáte tomu, že se v tuto chvíli k tomu vyjadřují i vlastně osobnosti, které jednou mohou klidně být součástí toho celého sporu? I v rámci seriózního sdělení o panu doktorovi Šámalovi jste použil zkratku a řekl jste, že státní zástupce otočil o 180 stupňů. To řekl on. Ale on nikdy neotočil. To řekl předseda nejvyššího soudu. V rámci naprosto seriózního vyjádření máte tam zkratku. Ten státní zástupce nikdy neotočil o 180 stupňů. V době, kdy si podali obvinění, stížnost do zahájení trestního stíhání, tak už tenkrát ten státní zástupce konstatoval, že je prostě třeba dál šetřit, že to není na zastavení, ale že je potřeba dál šetřit. Já jenom říkám, že to řekl, to je citace z Českého rozhlasu. A já vám prostě říkám, že všude tam najdete ty zkratky. Tak je potřeba poctivě vysvětlovat. A už když byl vlastně zastaveno trestní stíhání u pana Faltinka, tak už tenkrát zmiňoval státní zástupce, že jestli tam nezmění důkazní situace, jestli policejní orgán nedoplní dokazování, je možné, že to celé skončí zastavením stíhání všech. Už tenkrát to psal. A potom se dozvíte teď v těch uplynulých týdnech, že na poslední chvíli státní zástupce změnil názor. On ho nezměnil. On nechal tu policii šetřit, nechal obhajobu, ať předkládá svoje argumenty, pak si vzal spis o 23 tisících stran, přečetl si ho, došel k závěru, že se nejedná o naplnění skutkové podstaty trestného činu.